Dobrý den, dneska se podíváme na společné názvosloví alkanu a alkylu. Co budeme potřebovat jako první, jsou předpony. Mezi předpony, ty předpony se používají, když je tam více alkylových zbytků. Co to znamená, k tomu se postupně dopracujeme. Ale musíme vědět předponu DI, která nám udává hodnotu, že jsou něco dvakrát tam je. Potom máme tri. To nám udává tři. Potom máme tetra. To nám udává čtyři. Potom máme například ještě penta. Penta. To nám udává pět. A nebo třeba hexa. To nám udává 6. Kdo by někdy se třeba setkal s něčím, což my používat nebudeme, mono je zvýraznění hodnoty s číslem 1. A kdybyste se někdy setkali s půlkou, což je třeba u sádry, tak je to hemi. To je zvýraznění vlastně jedné poloviny. Tak, to byly důležité předpony. Tak, podíváme se tady na ten vzorec. Všimněte si, že tady mám nějaký uhlovodík, budeme mu říkat alkan. V tuto chvíli nevíme, jak se jmenuje. Tak jak budeme postupovat od začátku? Za prvé, musíme najít nejdelší řetězec. Když se na to podíváme, tak když budeme hledat nejdelší řetězec, tak budu počítat třeba odsud. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobře. Nebo budu počítat zase 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nebo to zkusím z druhé strany. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže nejdelší řetězec jsem našel 8. To jsou ty červené tečky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak. Vždycky najdu teda nejdelší řetězec. Ten jsme tedy teďka objevili. Nejdelší řetězec je tedy toto. Je to tedy 8 uhlovodík. Což je, už bychom měli vědět, že je to oktan. Takže tenhle ten delší řetězec je vlastně oktan. Tak, když už teda vím, že to je oktan, tak název se tvoří tak, že ten nejdelší vlastně řetězec se píše nakonec. Takže máme oktan. Tak, potom tady ale nám něco zbylo. Zbylo nám tady toto a toto. To jsou dva metylové zbytky, teda alkylové zbytky. Tohle je metyl, protože má jeden uhlík, a tohle je etyl. Tak, no a jak je zapíšu vlastně do toho vzorce? No, do toho vzorce je zapíšu tak, že musím dodržet druhou věc, a to je abeceda. Takže to znamená, že bych je měl napsat následovně. Etyl, metyl. Tak, dále musíme zapsat přesnou pozici alkylových zbytků. Jak toho docílíme? Musíme si vlastně jednotlivé uhlíky očíslovat. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže se podívejte, že ten metyl je na pozici 2. Etyl je na pozici 4. Tudíž tento celý název by měl tedy vypadat trošku jinak. Měl by tedy být opraven následovně. 4. Etyl. 2. Metyl.
oktan. Ano, takže takhle by měl ten celý název vypadat. Je tam pravidlo tedy, že tyto čísla, která jsem sem napsal, tu čtyřku a tu dvojku, by měly být co nejnižší. To znamená, kdybych to očísloval z druhé strany, bylo by to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže by to bylo 7, by měl metyl a 5 by měl etyl. A ty čísla jsou vyšší než tyhle, takže vyhrávají vždycky ty nižší. Ale to bych nechal až na střední školu. Hlavně budeme rádi, když to budeme umět takto nějak očíslovat. Ano, takže to jsou tedy alkany a plus alkyly. Ještě jedno. Tak, máme tady napsaný tento uhlovodík nějaký a musíme opět si najít nejdelší řetězec. Jo? Zde jsem ho udělal jednoduše, že to bude jasný, že jo? Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tedy je finito. Můžeme rovnou provést, že si ho očíslujeme, abychom věděli, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak, máme tedy tohle ten nejdelší řetězec, kde máme tedy 6. My už teďka víme, že 6 je metan, etan, propan, butan, pentan, že to je hexan. Ano, takže tohle už víme. No, ale všimněte si, že máme jiný problém. Máme vlastně tady nějaký uhlovodíkový zbytek, tady uhlovodíkový zbytek a tady uhlovodíkový zbytek. Máme 3. A my už víme teďka, že tohle je metyl, tohle je metyl, tohle je metyl. Máme 3, vlastně 3 metyly. No a to se dostáváme k dalším vlastně, k čemu jsme si psali ty předpony. Máme tedy jeden na pozici 2, 3 a 5. Takže musíme každou tu pozici zaznamenat. Co to znamená? Zaznamená to, že musím je zaznamenat v číslem, tak předponom. Takže na dvojce máme první. Na trojce máme druhého. A na pětce máme třetího. No a teď musím použít tu předponu. Máme 3, tudíž 3 metyl. No a hexan. Toto je celý vlastně název. Jo, 2, 3, 5, trimetyl, hexan. Prosím vás, předpony nemění pořadí, tudíž když budu mít dietyl, jo, nebo dimetyl, pořád má přednost etyl. Berou se základy, jako je etyl, metyl, jo, a tak dále podle abecedy. Jo, takže na to pozor. Zkusíme si ještě další. Tak, máme nějaký takovýto uhlovodík. Opět musíme si spočítat nejdelší řetězec. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nebo 1, 2, 3, 4, 5, 6. To by šlo také. Nebo 1, 2, 3, 4, 5. Takže ne. Nejdelší řetězec je tedy 6. Ale my si vybereme tu jednodušší cestu. My totiž, když bychom vzali tento, co mám označený, tak my neumíme vlastně ten alkylový zbytek. Jo? To je nějaký izopropyl, to nás nezajímá, takže zvolíme tu jednodušší cestu a to je tím středem. Jo? Takže si zvolíme 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano, takže rovnou si ho budeme moc očíslovat. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak, všimněte si, že buď to si ho mohu očíslovat z této pozice, nebo i z druhé, já to nechám asi z této, i když by to mělo být správně, protože ty hodnoty budou nižší z té druhé strany, takže správně by to mělo být očíslované odsud. Jo, ale jak říkám, jsme na základní škole a já bych uznal obě dvě cesty. Podíváme se na ně. Nejdelší řetězec víme a je to tedy 6, což je hexan. Jo, takže ten dlouhý řetězec, tohle, je hexan. No, pak tu máme
Toto, to jsou metily. To už víme teďka taky. A máme tady tenhle ten jeden zelený a to je ethyl. Tak, jo, takže já budu, uděláme oba dva názvy. Ten, co jsem očistoval jako první žlutej, takže si všimněte. Na pozici 2 máme jeden metyl. Na pozici 5 máme druhý metyl. Takže je to dimetyl. A teď jsem udělal tu zásadní chybu, že jsem začal vlastně svým způsobem tím, čím bych neměl začít. Měl bych začít etylen. A ten máme na pozici 4. Ano, a podle abecedy by měl být první. Takže takhle. No a je to hexan. Jo? Kdybych začal z druhé strany, jo, z druhé strany, tak bych měl ten náš etyl na pozici 3. Ty bych měl na pozici 2 a 5 dimetyl. A název je stejný hexan. Všimněte si, jo, že vlastně ty hodnoty jsou, vyhrávají ty menší, takže by byl úplně správně by byl tento. Ale jak říkám, obě dvě varianty bych uznal, jsme na základní škole a tak dále. Takže co si o tohohle musíte zapamatovat? Tak, musíte si tedy zapamatovat předpony, potom musíte si spočítat nejdelší řetězec, dále potom se zapisují alkylové zbytky dle abecedy. No a musím přesnou pozici, kde v tom řetězci jsou, musím si ho očíslovat a tam přesně ho dát. Jo? Nesmím zapomenout, že di, tri, tetra nemění pořadí, vždycky se držím toho stejného. No a dostáváme se ještě velmi těžkým alkanům. A to jsou, prosím vás, cykloalkany. Prosím vás, cykloalkany, to cyklo znamená, že je to do kruhu. Tudíž cykloalkany se nebudou týkat metanu ani etanu. Existují první zástupce, což je cyklopropan. Ano, cyklopropan. No, cyklopropan vypadá tak, že má spojené do kruhu 3 takto uhlíky. Samozřejmě musím dopočítat do 4. Ano, ale chemici jsou velmi jednodušší v tomto a ulehčují si práci. Nejčastěji se cyklopropan značí graficky a to ve formě trojúhelníku. Pak máme cyklobutan. Cyklobutan je opět zase 4 spojené uhlíky. Takto do cyklu, zase dopočítám. No a chemici jsou jednodušší, takže dělají čtverec. Jo? Tak dalším je cyklopentan, ten vypadá takhle a zjednodušený je vlastně vypadá jako domeček. Takto. Tak to vypadá cyklohexan a ten se nejčastěji graficky znázorňuje jako šestiúhelník. No a tak dále. Cykloheptan taky uzavřený do cyklu atd. Prosím vás, u názvosloví cyklů, jako jsou tyto, u cyklo, je pravda, že máme, když máme nějaký ten vzoreček, tak máme třeba, vezmeme si ten cyklohexan, jo, takže když na to máme napojený, nevím, jeden metyl, druhý metyl, tak si to zase očísluju, 1, 2, 3 je na pozici 1 a 3, takže velmi jednoduše na pozici 1 a 3 je dimetyl. Ale nesmím zapomenout, že to je cyklohexan. Na to nesmím zapomenout. Jo? No a to je stejné vlastně jako u těch normálních alkanů. Když si zkusíme nějaký opačný vzorec, abyste také měli představu, tak
Máme nějaký tento vzorec. Musíme postupovat opačně jako předtím. Takže nejdelší řetězec víme, je to heptan. Tudíž si udělám 7 uhlíků. 1, 2. Tak, takže jich mám 7. No, potom tady mám tedy 2,3 dietyl, takže na pozici 2,3, takže tady mám jakoby 1, takže 2. Tam už si můžu i ty uhlíky, teda vodíky dopsat, protože vím, že už jsou finální. Tady buď to i ze spoda můžu napsat, nebo i nahoru, aby se mi to tam, aby mi to nepřekáželo. Tak, to máme na pozici 2 a 3, pak je pozice 5, 4, 5, je metyl. Takhle, jo. Takže to máme ty naše zbytky, tyhle ty všechny. No a teďka jenom musíme dopočítat vodíky. Takže, tady jedna vazba je, takže přidáme 3. Tady máme, vystupují 1, 2, 3, takže přidáme 1. Tady vystupují 1, 2, 3, takže přidáme 1. Tady 1, 2, takže přidáme 2. 1, 2, 3, přidáme 1. 1, 2, přidáme 2. A tady vlastně máme jenom jednu vazbu, přidáme 3. Takže takhle se postupuje opačně a mám vzorec hotový. Ukážeme si ještě jednou. Takže máme zase 3 propyl, 2,6 dietyl, nonan. Všimněte si, že to mám, jsem to blbě zapsal, první by měl být etyl, to nás ale teďka nezajímá, já se omlouvám. Takže jdeme na to. Takže nonan, uděláme 9. Takže máme nonan, uděláme si 9 uhlíků. Pak na pozici 3 propyl. 1, 2, 3. Tady by mělo být propyl, takže CH2, CH2, CH3, protože propyl má 3 uhlíky. Potom máme 2,6 dietyl, takže na pozici 1, 2, tady by měl být CH2, CH3 a na pozici 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, tady. CH2, CH3. No a teď už musíme jenom zase dopočítat počty vodíků. Tady budou 3, tady 1, tady také, tady budou 2, tady budou 2, tady bude 1, tady budou 2, tady budou 2. Tady budou 3. Tak, podíváme se ještě na tento typ. 2,3 dietyl, 4,5 dimetyl cyklohexan. Cyklohexan nám říká, že je to do kruhu, takže takto hezky si uděláme cyklohexan. Tak, no a máme tam na nějaké pozici opět 2,3 dietyl. Takže 1, 2, tady bude tedy CH2, CH3. A na trojce bude taky CH2, CH3. Potom máme na pozici 4, 5. To je tady. To je CH3 a CH3. A takhle vlastně ten vzorec je celý. Takže to je prosím vás organické názvosloví za použití cykloalkanů, alkanů a alkylů. Je to o tom, jestli umíte už tu základní řadu, jaký je rozdíl mezi alkanem a alkylem a zásadní pravidla tam jsou, pravidla zopakuji, takže abyste věděli, jo, nejdelší řetězec, zapisuj alkyly dle abecedy a musím napsat přesnou pozici alkylu. Tak, pokud tedy je to takhle všechno, prozatím tedy, tak bych vám rád popřál krásný den.